No, to nevadí, když se sem tam koukám vedle. No, dobře. Pozor, pozor, všem obyvatelům Oceánie. Divadlo Petra Bezruče míří opět z Ostravy do Prahy. Tentokrát s českou premiérou adaptace románu George Orwella 1984. Režíroval to Honzík Mikulášek a hraju v tom já, Evžen Oněgin, teda Tomáš Dastlík. Takže to určitě musíte vidět. No tak, jaký pak s tím turbulence, šupky dobky 15. a 16. října do divadla v Celetné. Velký bratr už tam na vás bude čekat.